vítám u dnešní lekce. Dnešní lekce bude docela spicy. Já už jsem ji jela 3krát a vždycky mě docela odrovnala, že mě pak ještě 2 dny bolely nohy. Co na to budeš dneska potřebovat je bloček. Pokud žádný nemáš, ničemu to nevadí, můžeš použít třeba tlustou knížku a pokud nemáš ani tu, tak nemusíš používat vůbec nic. No a taky budeš potřebovat čink. Já mám klasicky 1 kilový činky, ale pokud ani činky nemáš, nevadí. Ber buď 1 litrový lahve, anebo vůbec nic. No a doufám, že se mnou hezky zacvičíš, tak ti držím palce a jdeme na to. Můžeme se na to vrhnout. Začneme na zadním okraji naší podložky. Tak. A pojďte, zkontrolujeme si, že stojíme rovně. Takže já mám stejně váhu mýho těla, dávám do palce, jako dávám do malíčku. Rozprostřu se, jakoby vytočím, jako bych chtěla udělat tohle s nohama. Vytočím stehna dopředu, zatnu zadek. Tady za pupek, jako bych měla přivázaný vlasec a ten mě dozadu tahal. Žádný takhle. Nikdo není takhle. Přehání to samozřejmě extrémně, ale snažím se mít tu pánev neutrálně. Ne moc dopředu, ani ne moc dozadu. Prostě tak nějak si najít ten střed. Ramena dolů. Jako by jsem chtěla je zasadit za ten zadek, jo? U toho se neprohnu. Tak, hlava, nádech, hezky, hrudník, ven. Hrdě ukážu prsa. A pojďte na zadní okraj na podložky a nádech vyjedu s rukama až úplně nahoru. A jak už se nebudu moc nadechovat víc, bez toho, aniž bych se takhle prohla, začnu se hrbit dolů. A jenom se tady vyvěsím. Pohoupu se zprava, doleva, zprava, doleva. Zase se pomalinku vyhrnu nahoru. Nádech. A zase pomalinku výdech dolů. Jenom takhle skrčím se vlastně v pánvi, ale ne, že už krčím kolena. Jenom se posunu dolů. A pojďte naposledy nádech nahoru. A s tím dalším výdechem, když půjdu dolů, tak už se začnu ťapat. Pravá ruka, levá ruka po podložce. A dostanu se tady do vysokého prkna. Tady zastavím, zkontroluji si, že všechny prsty mám stejně v podložce. Stejnou sílu do nich dávám. Vyplňuji prostor mezi lopatkama, furt tahnu pupek nahoru a pojď s nádechem do střechy. Tady můžeš prošlapat pravá, levá, pravá, levá a pojď zase zpátky do prkna, tady jenom vydrž a znova nádech do střechy, protlačí se dolů a pojď znova zpátky do prkna, tady se zastavíš, přeneseš váhu do levé ruky, pravou ruku vynášíš nahoru ke stropu, můžeš si spodní nohu klidně nechat na zemi a podíváš se za rukou. Pojď se vrátit zpátky na střed, tak jak vám otočím zády a vyneseš druhou ruku nahoru ke stropu. A pojď ještě jednou zpátky na střed a zase nádech. Vynes ruku nahoru a zpátky a naposledy pojď nahoru a vrať se zpátky do středu. Pojď mi dát ještě jednou střechu. A jakmile se budeš vracet dopředu, zpátky do prkna, vem pravou nohu, nadzvedni mírně a vkroč mezi dlaně svým kolenem. Pojď se vynést úplně nahoru, zakloň se za hlavou, můžeš si položit koleno vzadu, jenom pohoupej se dopředu, s výdechem se sklop dolů, vrať se zpátky, prkno, střecha a když se vracím do druhou nohu, vkročím mezi, položím si koleno, nemusím a jedu nádech nahoru ruce. Tady to hezky prodýcháš, pohoupeš se. Tak, pojď zpátky, přijdeme si jenom do tureckého sedu. Jaký to pohodlný. Pokud nemůžeš třeba dosednout, dělá se ti špatně, můžeš si pod zadek dát bloček, nebo pokud máš míček a jenom seď a pojď ještě ruce, nádech nahoru, výdech dolů, nevyneseš mi ale ramena, jo? A pojď znova, nádech nahoru a výdech dolů. Pojď mi ještě zasadit pravou dlaň za levé koleno a otočit se tady, jo? A pojď zpátky na střed, nádech
A výdech na druhou stranu. Výborně, pojď ještě na střed. Dej ruce před sebe, ramena od uší. Můžeš si podepřít takhle nohy, přejít si na 4 z toho tureckého sedu. Tady ještě si párkrát uděláme kočičku, takže pojď hezky, podívej se nahoru. A s výdechem bal se dovnitř žebra, zavíráš. A znova pojď nádech, otevři se. Výdech, zavři. A naposledy nádech, otevři se. A výdech, zavři. Srovnej se neutrálně, podsaď si prsty na nohách, zvedni se nahoru, už jen do ruč, kůj, zůstaň ještě mi dole vyset. Co jen tady, pokud nedostaneš dlaněma na zem, chyť si lokty a houpej se jenom z lokty ze strany na stranu. Tak, vyroluj se nahoru, narovnej. Tak, vrhneme se na naši první sérii s bločkem, takže vezmi si bloček, pokud máš, pokud nemáš, ničemu to nevadí. Buď si podlož nožku něčím jiným, anebo cvič prostě bez toho. Půjdeme na levou stranu, ať jsme stejně, dáš si levou nohu dopředu, pravou nohu dozadu. Ty nohy, když je potom pokrčíš dolů, tak ti dají úhel 45 stupňů, jo? Co ty u toho děláš? Ty, když se nakloníš víc dopředu, s tím, že ale tvoje tělo jako je furt takhle v rovině s tvojí nohou, tak bude víc pracovat zadek. Když zůstaneš narovnanější, bude to víc do nohou. Takže pojď jenom dolů a nahoru. Dolů a nahoru. A pojď dolů a nahoru. A jedeš. Myslíš na to, ta přední noha v té je většina té váhy, jo? A pojď. 10 nahoru, 9 nahoru, 8, 7, hezky prsa ven, jo? Mysli na to. 6, ještě 5, ještě 4, ještě pojď 3, pojď 2, pojď 1, zůstaň dole a pojď pulzovat. Buď se nakloníš mírně, nebo zůstáváš, pevný břicho. A pojď. Nahoru, dolů. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, drž. Pojď ruce před sebe. A jenom drž. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď si hezky nahoru a teďka to zkombinuješ, jo? Když jdeš dolů, půjdeš dolů, ruce a špička a nahoru. Dolů, špička a nahoru. A pojď dolů, špička, nahoru. Mysli na to, jo, že máš pevný břicho a ruce jedou. Nemusíš když tak tu špičku zvedat, kdyby to na tebe bylo moc. A pojď 10. Tady výdech. Nádech hezky. Otevřeš hrudník. 9. Nahoru. 8. Nahoru. 7. Nahoru. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Možná víš, co tě čeká. Výdrž na špičce. A pojď. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pojď jenom dolů, koleno. A pojď ruce od sebe k sobě. Od sebe k sobě. Jseš furt v tom výpadu. Pravý uhle. Od sebe k sobě. Pojď, zadek pálí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, já vím, je to hodně. 3, 2, ještě mi drž dole. Pojď teďka ruce k tělu a jenom zapouzujeme. Posledních 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zůstaň na bločku, vyhrň se mi jenom nahoru. Pojď dolů se sklopit k noze, můžeš si činkama dopomoct k zemi. Tak.
pomalinku se vyroluješ nahoru a jdem rovnou na druhou stranu. Takže podložíš si nožky pravou, konkrétně bločkem a začneme klasickým výpadem. Půjdeš jenom dolů a nahoru. Jo, myslíš na to? Pokusím ti to ukázat, že nejseš takhle ani takhle. Celou dobu se snažíš ty záda. Ale já věřím, že už to umíme, jo? Tak pojď. Dolů a nahoru. Dolů a nahoru. A pojď. 10. 9. Dneska jsem hodná, dneska jedem málo. 7. 6. Koukej se před sebe, ramena hezky dozadu. 5. 4. 3. 2. 1. Pojď dolů. Dej mi ruce a pojď hmytat. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Zastav se. Pojď nahoru a půjdeš dolů, špička. Tady. Vrátíš. Dolů, špička. Tady. Vrátíš. 10. Se špičkou vydechneš. 9. Pojď, já koukám. 8. Jedeš 7. Pojď 6. Jedeš 5. Jedeš 4. 3. Pojď mi ještě 2. A poslední, pojď dolů a drž. 10, 9, 8, já se natočím na tebe. 7, 6, pojď drž ještě. 5, 4, 3, 2, jdeme ruce otevírat. Od sebe k sobě. 10, 9, k sobě. 8, k sobě. 7, 6, nádechnu jsem výdech pusou. 4, 3, 2, 1, drž mi ještě tady a pojď mi dát půzu. Posledních 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď zase vyjet nahoru. Hezky jenom se sklop dolů k té nožce. Jak je ti to pohodlné? Tak, pojď nahoru. Narovnej. Vyklepej si nohy. Odhoď činky. Na chviličku, jo? Ale odhoď. Tak, bloček si připrav někam, ať po něm můžeš sáhnout. A pojď na zadní okraj podložky. Tak asi srovnám kalhoty. A pojď nádech nahoru. Výdech, uděláme to, co známe, jo? Že se zabalím dolů. A projdu si pravá, levá. Zastavím si. Pustím kolena na zem. A jenom pojď zadek dozadu, hezky do polohy dítěte, jo? A jenom drž. Vzadu, výborně. Ještě 3. Ještě 2. A poslední, pojď nádech nahoru. Jenom se zastav. Tak, teďka si vezmeš ten bloček a položíš si ho pod svoje levý koleno. Předtím jsme začínali s levou, tak teďka taky začneme s levou, ať to máme jednodušší. Tak, srovnáš se tady. Všude se snažíš mít pravý úhel, jo? Kde jenom to jde. Neutrální pánev. Nebudeš se vytáčet do strany. Ono to bude nutné. Můžeš si buď prsty zapřít, nebo si nechat nárt. Takhle je to jednodušší. A půjdeš nohu jenom nahoru a dolů. Ani nepůjdeš k sobě. Koukáš se na horní okraj podložky. A pojď nahoru a dolů. Nahoru a dolů. A pojď 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Vytahuj se z ramen. 3. 2. 1. Nech nahoře a pojď teďka. Koleno na hrudník, zabalíš se a otevřeš. Koleno, zabalíš se a otevřeš. A pojď. 10. Natahni. 9. Natahni. Neprohni si, jo? Není to takhle, to je jenom tam, kam tě pustí ty rovný záda.
7, 6, 5, 4, nezapomeňte prodýchávat, teď 3 výdech, 2, 1, nech takhle hezky vzadu a pojď mi pokrčit do fajfky a natáhnout do špičky. Pokrčit do fajfky, natáhnout do špičky a pojď ještě 10, natáhneš, 9, natáhneš, 8, natáhneš, 7, natáhneš, už pojď ještě zase otočím, protože budu ukazovat další klik. Cvik, pojď 4, 3, natáhneš se špičkou, pokrčíš s fajfkou, 3, 2, 1, necháš si špičku, půjdeš teďka levou ruku, takže stejnou, kde je noha na bločku, na zem. Pravou ruku opřeš do země, máš dlaň pod ramenem a půjdeš k sobě a dozadu, vytáhneš nohu. K sobě a dozadu. Koleno loket, jo? A pojď. 10 se špičkou, 9, dozadu, 8, dozadu, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nech ji vzadu a pojď kroužky. Nebo takový malý pulzy. Nahoru, dolů. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zastav se, pojď teďka se vrátit zpátky na střed. Tady se jenom takhle postavíš, vrátíš nohu, sjedeš dolů z bločku a zase si protáhneš zadek, takže se položíš dozadu, co jen to půjde. Tak, výborně, pojď se s nádechem se vrátit zpátky na 4 a bloček si teďka dáš pod pravou nožku. Takže jdeš pod pravou, pravý koleno jde na bloček, srovnáš si zase tak, ať kde jen to jde, máš pravý úhel, břicho nemáš spadlý dovnitř, hezky takhle držíš a pojď jenom nohu. Ťup do země a nahoru, ťup do země a nahoru a pojď dolů a nahoru. 10, 9, koukáš se na horní okraj podložky, 8, 7, 6, 5, 4, pojďme dát ještě 3, 2, 1, drž nahoře a půjdeš na hrudník a dozadu. Na hrudník a dozadu. A pojď. Nádech, když jdeš dozadu. Nádech, když jdeš dozadu. A jedeš 10, dozadu, 9, 8, 7, pojď 6, pojď ještě 5 a máš špičku, jo. 4, 3, pojď 2 a pojď poslední nohu natáhni dozadu a pojď. Fajfka, špička, fajfka, neprohýbáš, vždycky furt držíš, jo, pevný břicho. 10, špička, 9, špička, 8, 7, 6, pojď, 5, 4, 3, 2, poslední, zůstaň nahoře, nohu natáhni, pojď teďka, pravá ruka dolů do země, furt se nepropadáš dolů, furt se držíš nahoru, otlačuješ se o země a pojď. A dozadu, koleno, loket, dozadu a pojď 10, zpátky, 9, zpátky, pojď 8, zpátky, 7, 6, 5, 4, 3, nepropadej se v lopatkách, 2, 1 a pojď mi zapulzovat vzadu, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, pojď, 3, 2, 1, ještě vydrž, vrať zpátky, tady, vezmi si bloček, opři se do něj rukama, pokud nemáš, neber a roztáhni si kolena od sebe a zadek pošli dozadu, držíš si ten bloček, protože ti to pomáhá hezky
přenést. Doufám, že vy jste, že máte krásný den, venku je krásně, teda aspoň tady, tak doufám, že i u vás. A pojď zase nádech. Zpátky, zapři si ruce. Buď do okraju bločku, nebo takhle hezky na zem. A jenom se přeneseme do prkna a z prkna do střechy, jo? A pojď zpátky do prkna. A do střechy. A naposledy pojď do prkna. A do střechy. Vrátíme se zpátky do prkna, položíme si kolena na zem, nárty na zem, jenom si klekneme, vezmeme si bloček a dáme si ho pod naše lopatky. Chceš si ten bloček dát vlastně tam, kde ti končí sportovní podprsenka, jako když děláte hip thrusty. Jo, takhle si vlastně vy se zapřete o tu lavičku. Tak úplně stejně, ty se mi teďka zapřeš do toho bločku vlastně zádama. Pokud by ti to bylo nepříjemné, tak se na to vykašli a nezapírej se mi do něho. Tak, ruce si dáš takhle pod hlavu a půjdeš. Nádech dozadu. Výdech nahoru, pak nějaká meluzína, pojď. Nádech. Výdech nahoru. A pojď. Nádech, já tady na vás teďka hodně budu funět, jo? Tak aspoň víte, jak máte dýchat. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Pojď 3. Pojď 2. A poslední. Přidáme pravou nohu. Pojď nohu natáhneš daleko od těla. A výdech. Zavřeš se. Nádech. A výdech. Zavřeš se. A pojď nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Pojď mi dát jich ještě 6. Pojď dát ještě 5. 4. 3. 2. A poslední. Zůstaň teďka trupem nahoře a pojedeš jenom nohu dozadu a k sobě. Ty svoji bradu, ale nelepíš na hrudník, jo? Pojď jenom nohu od sebe k sobě. Od sebe k sobě. A pojď 8. K sobě vydechneš. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Teďka nožku nech a půjdeš takhle do kříže. Natáhneš si levou ruku, jestliže máš pravou nohu zvedlou a půjdeš do kříže, vrátíš. Zase s výdechem. A na té nožce máš špičku, jo? A vrátíš. A pojď 10. A zvedáš se fakt jo? Ta jedna lopatka se odlepí. 6. 5. 4. 3. Pojď dát ještě 2. A poslední zůstaň nahoře a pojď kmitat, pouzovat, jak jen chceš. A teď, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborně, natáhni si nohy, natáhni se přes bloček, nebo jen na podložce. A už víš, co tě čeká, takže nožky zase skrč. Podlož si hlavu a pojď. Nahoru. A dolů. A pojď 10. Pojď 9. 8. 7. 6. 5. Pojď. 4. 3. 2. A poslední zůstaň nahoře. Víš, co přijde? Natáhneš si teďka druhou nohu a půjdeš k sobě a od sebe. K
sobě a od sebe. A pojď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, pojď 3, pojď 2 a poslední drž nahoře a jedeš jenom nohu od sebe k sobě. Pojď 10, jedeme jich takhle jenom pár. 9, 8, 7, 6, 5, pojď 4, 3, 2, zůstaňme nahoře a pojď do šikma. 9, 8, 7, 6, je s rukou vlastně, pojď, tak znova. 10, omlouvám se za chybu. 9, 8, 7 a zvedáš se hezky za, ne, že jenom mírně nahoru. 6, 5, 4, 3, pojď 2, poslední vydržme nahoře a pojď pouzy. 10, 9, pojď 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborně, teďka si polož obě dvě nohy a naposledy jeden. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Kdo je bojovník, zvedá nožky nahoru. 9, pojď 8, 6, 5, 4, v pohodě si nechat nohy dole, jo? 3, 2 a poslední. Teďka všichni zvedeme nohy nahoru, otočíš si dlaně směrem vzhůru, hlavu nelepíš na hrudník, hezky koukáš se na kolena a pojď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zastav se jenom, polož nohy, vyndej si bloček. Skoro už ho dneska nebudeme potřeba. Skoro, jo? A tak teďka si nohy přitlač na hrudník a prokroužíš zprava, doleva a pak znova doprava. Jak je ti to pohodlný? Dáme teďka chvilku odpočinout nohám a vrhneme se na ruce, ať je máme krásné do léta. Vezmeš si bloček a dáš si ho pod svoji pravou ruku a zapřeš se o něho. Pokud nemáš bloček, děláš to na 4. Zapřeš se takhle dlaní o ten bloček a půjdeš ruku jenom podél těla nahoru a dolů. Jako by ses chtěla tady, jako by si tu činku chtěla potom takhle položit do pasu. Jo? Takže seš jenom dole a jdeš nahoru a vrátíš. Myslíš na to, že nejseš takhle, seš hezky takhle a jedeš nahoru a vrátíš. Nahoru a vrátíš. A pojď. 10, 9, 8, 7, koukej se před sebe. Furt ti ten pupek tahá někdo dozadu. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď vždycky sem a nahoru. Tady vrátíš dolů. Sem, tady, nahoru, tady, dolů. Úplně dolů. Vytáhneš sem, nahoru, tak. Vrátíš. Pojď. 10. Nahoru. Sjedeš. 9. Nahoru. 8. Pojď už jenom pár. 7. 6. 4. 3. 2. Pojď poslední. Nahoru. Dolů. Přitáhni sem. Ruku natáhni. A polož si činku tak, že ti jako leží na dlani. Prsty ti míří od těla.
Tak, furt se zapíráš do bločku, nepadáš mi tam, hezky, pyšně a pojď. Nahoru, dolů, jenom jedeš pulzíky, nahoru, dolů. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, zastav a pojď ruku ještě nahoru a dolů podél těla, jenom po té ose jezdíš nahoru a dolů. A pojď, 10, 9, výborně, drž, 8, 7, 6, 5, pojď 4, 3, 2 a poslední. Výborně, vůbec nenecháme druhou stranu, aby jí to bylo líto, takže jdeme to stejný na druhou stranu. Začínáš tak, že jsi opřená o bloček, ruka rovnoměrně, takhle a jedeš jenom k tělu a nahoru. K tělu a nahoru. Furt někdo tahá ten pupek. A nahoru. K tělu a nahoru. A pojď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď nahoru, dolů, tady, zpátky, nahoru. Tak. A pojď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Pojď nahoru, vrať se dolů, půjdeš tady, ruku natáhneš za sebe a pojď jenom pulzy. 10, 9, 8, hlava v prodloužení těla, nebalíš se ven, ani nezakláníš, jo? Snažíš se hlava, záda, furt jedna linka, pojď 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, zastav a pojď ruku natáhnout a za sebe. 10, 9, hezky protáhneš. 8, 7, pojď ještě 6, 5, 4, 3, 2 a poslední. Výborně, můžeš odhodit činky, vyklepej ruce a aby to nohám nebylo líto, tak se zase postavíme. Bereš si bloček, je to předposlední sekvence cvičení. Položíš si ten bloček pod pravou nohu, nakloněnej v určitý podložce, děláš si široký dřep nebo široký stoj a půjdeš jako dřep dozadu, ale necháš si levou nohu nataženou, takže ty půjdeš ruce nahoru a nohy a zpátky. A zase dolů a zpátky. A je to jako bys dělala dřep, jenom ta jedna noha ti nejde pokrčit. A jedeš dolů a zpátky. Dolů a zpátky. A pojď mi dát 10. A 9. A 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2, pojď nahoru, pojď dolů, zůstaň mi dole a jenom drž. A půjdeme špička a dolů, špička a dolů. Dnešní den je bez znamení špiček. Tak a teďka, to je vždycky, když půjdeš tu špičku, zůstaň dole, ti to vysvětlím. Vždycky, když půjdeš tu špičku nahoru, tak přitáhneš ruce, jo, půjdeš. Špička, zavřeš si jako ruce do pasu a vrátíš. Špička a vrátíš. A pojď. 10, vrať. 9, vrať. 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď ještě. Ruce před sebe. Otoč si je dlaněma vzhůru. A půjdeš teďka ten jako talíř dávat dolů a před sebe. Protože se vírla, tak pojď. Dolů a před sebe. A pojď níž. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, poslední. Pojď dolů, pojď nahoru a celý si to zkombinujeme, jo? Takže ty půjdeš dolů, špička přitáhneš, před sebe a vrátíš. Dolů, přitáhneš, před sebe, vrátíš. Pojď jenom 8krát. 8, před sebe, vrátíš. 7, před sebe, vrátíš. 6, 5, 4, 3, 2, pojď ještě dolů, mě se tady speká. A poslední, zůstaň dole, ruce před sebe a pojď níž a drž. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď nahoru, vyklepej nohy. Rovnou si přehoď bloček na druhou stranu, nebo se ke mně otoč zády. Jestli si myslíš, že si se na mě nechci koukat, tak se ke mně jenom otoč zády. A pojď. Nastavíš, roztáhneš nohy, máš široký dřep a jedeš. Dolů a nahoru. Bloček si zase nastav tak, ať ho máš na konci a proti. A pojď. Dolů a nahoru. Dolů a nahoru. I s rukama. 10. Trup zůstává furt ve stejné pozici. 9. Pojď 8. Pojď 7. 6. 5. 4. 3. 2. Poslední pojď dolů a půjdeš špička, přitáhni si k sobě, já se tady borky, musím se dát dolů z té položky, když tak si to dejte normálně na zem, ten bloček, aby jste taky nepadali. A pojď dolů a od sebe, k sobě a špička. A pojď 8, 7, 6, pojď mi dát ještě 5, pojď 4, 3, 2, 1. Pojď teďka dolů patu, otočíš ruce a jdeš talíř, naservíruj ho a pojď dolů a dej mi. A dolů a dej mi. Pojď 10, 9, pevný břicho, 8, 7, pojď níž, 5, 4, 3, 2 a poslední. Zůstaň tady a pojď zkombinujeme to. Půjdeme nahoru, dolů, špička, tady, nahoru, dolů, nahoru, špička, nahoru. Pojď, já se musím jenom srovnat. Dolů, nahoru, špička, nahoru, dolů, špička k sobě, pojď, nahoru. 8, to možná míň, 1, 5, 4, 3, 2 a poslední. Pojď, zůstaň mi dole, ruce nech před sebou, pojď níž a drž. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pojď nahoru, vyklepej nohy. Mě pálí, jo? Mě pálí. A přesuneme se teďka na zem. Bude to poslední cvičení. Vezmi si bloček a lehneš si takhle na stranu. Lehneš si na levý předloktí. Vezmeš si do levé ruky činku
A půjdeš nahoru, vždycky se natáhneš jako za tělo a výdech k sobě. Natáhneš se a výdech k sobě. A pojď. 10, 9, 8, 7, 6 a pomalinku, jo? Ten nejdýl chceš být tady v tom. 5, 4, 3, 2 a poslední. Pojď nahoru. Nech nohy. Vem si bloček. Dej si ho mezi chodidla. Zvedni nožky nahoru. A jenom drž. A půjdeš. Skrčíš. A natáhneš. A nepropadáš se tady dolů, jo? Furt jsi jako na tom předloktí. A držíš se tady takhle na půlce zadku. Spíš než na stehně. A pojď. Natáhneš. Pokrčíš. Natáhneš. Pokrčíš. 8, 7, pojď 6, 5, 4, 3, 2, nekončíme, jo? Zůstaň a půjdeš pět takový kroužky těma nohama. Jo? Můžeš si klidně jít na celý záda, ale zůstáváš furt na jedné půlce. Můžeš si tu druhou ruku položit za sebe a jít. 6, já vím, to fakt bolí. 5, 4, 3, 2, 1. Polož jenom bloček, nech ho dole, dej nožky ještě nahoru a pojď mi krčit horní. Skrčíš, natáhneš, máš špičky. Skrčíš, natáhneš, ruku můžeš protáhnout nahoru. 8, 7, 6, pojď 5, 4, 3, 2, poslední, pojď dolů. Natáhni ruce, mě to bolí. Tak, výborně. A přesuneme se na druhou stranu. Tak, otočíš se, zatím se tady jenom opřeš do bločku a jedeš ruce, natáhneš a pojď. A natáhneš se přes. Já mám zánět v noze, takže já to dělat nebudu, budu dělat pouze s jednou nohou, ale ty prosím dělej s oběma, ať ti to pořádně jde. Nádech a výdech. A pojď 9, 8, ale pokud i nemáš zánět v noze a jestli to bolí, tak to nedělej a dělej to jenom s jednou nohou, jo? 6, 5, 4, 3, 2 a poslední. Výborně. Ber bloček, dáváš mezi chodidla, můžeš se zase zapřít oběma rukama nebo zůstaný a krčíš. Jenom tady. A pojď 8, 7, pojď 6, pojď 5, ještě 4, 3, 2, 1. Přesouváme se na kroužky, natáhneš nohy a jedeš. 8, 7, 6, já nemůžu s tou nohou, hrozně mi to bolí. 5, pojď 4, 3, 2, 1. Držíš takhle nožky a jedeš. Krčíš horní, pojď 8, můžeš dát ruku nahoru. 7, 6, 5, 4, 3, 2, pojď poslední, nech nahoře nohy, pust dolů, polož, natáhni se, úplně, vytahuj prsty na nohách, od prstů na rukách, daleko od sebe. Tak, teďka se jenom s výdechem pomalinku vyrolujeme nahoru, do sedu. Výborně, přetoč se pomalinku na 4.
Zatři si ruce, prohýbeme to úplně stejně jako na začátku. Půjdeš hezky, prohneš se. A vyhrubíš dovnitř. A prohneš. A vyhrubíš dovnitř. A pojď naposledy, prohni se mi. A jak se začneš hrbit, zase si prsty do země. A zvedni se do střechy. Prošlapej si pravá noha, levá noha. Pravá, levá, pojď ještě 2. A naposled zvedíme mírně pravou nohu, vkroč mezi ruce, polož si koleno, zase pohoupeš se, buď s rukama úplně nahoře, anebo jenom tlačíš do stehna, můžeš se houpat až úplně dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, výborně, jenom si přiťupni zpátky do prkna. Do střechy zvedíme druhou nohu, kroč mezi dlaně, dát na zem a zase pohoupeš jenom dopředu, dozadu, jo? Výborně. Tady zase můžeš až úplně dozadu a dopředu. Zapři si zadní nohu do země, nadzvedni se, přetoč se jenom na střed, pojď nožky k sobě. A ještě se pojď vyvěsit dolů, ze strany na stranu se pohoupej. Tak, pomalinku se vyrovujeme nahoru. Tak, pokud se ještě potřebuješ protáhnout, pustit třeba ještě nějaký protahovací video, nebo udělej tak, jak si myslíš, že je to nejlepší pro tvoje tělo. Já ti moc děkuju, že jsem dneska cvičila. Doufám, že to bylo intenzivní, i když já mám trošku indispozici s tou mojí nohou. Dej určitě vědět, jak se ti to líbilo. Posílám ti velkou pusu a těším se na příští týden.